Ahoj, já vás zdravím, Petr Mára, nový video. Tentokrát jsme pod jedním důležitým balkonem, což je tady ten balkon. A jestli jste někdy slyšeli pojem balkonovky nebo fotky z balkonu, tak víte, že jsme u Tomáše Třeštíka a tady to je další epizoda ze série Co má v iPhonu. Pojďte se za ně podívat. Co to má? Nazdar. Díky za pozvání, že můžeme být u tebe v tak tom krásném ikonickém bytě a že jsme tady našli jiný pohled než lidi, který lidi znají. Pamatuješ si, jak dlouho se známe? Nebo pamatuješ si, když jsme se poprvé potkali? Jo, pamatuju, poprvé jsme se podle mě potkali na Andělu, byl nějaký Apple, kde ty jsi měl nějaký povídání o Photoshopu, je to možný? Jo, je to možný, jo. No. A to je teda jako třeba 10 let, jako 15 možná něco takového. No, já si myslím, že to bylo tak nějak, no, že to je fakt asi 10 let zpátky. Fotil jsi už tenkrát? Jo. Asi jo, že jo. Byl jsi tak známý jako dneska? To asi ne. Já nevím, jestli jsem znám, nebo nebyl. No. Nebyly sociální sítě, byl jsem student FAMU tehdy asi. A, no. Hele, tady jen pořád, já stavím hodně kolem toho, jak lidi používají iPhone, jak používají technologie. Já vím, že iPhone používáš Maca. A vlastně chtěl bych se o to odrazit, ale možná úplně na začátek. Čím se teďka nejvíc živíš? Co je pro tebe jako ta klíčová práce? Jak ti lidi můžou znát? No, jsem fotograf, jsem vlastně jako celou tu kariéru, jestli se dá říct, to mám poměrně jako jedním směrem nastavený. Věnuju se komerční fotce, i když to zní tak jako podivně zabarveně. Já tak nevnímám, věnuju se prostě tomu, že fotím jednak reklamy. A to mě baví moc. A druhák, jsem tak jako portrétní fotograf, fotím dlouhodobě, spolupracuju třeba s Reportér magazínem, mm-hmm. pro který fotím titulky a materiál dovnitř. A, takže obecně se jmenuji focení lidí. A k tomu ještě nějakých teď 4-5 let učím. Aha. A teď vedu obor fotografie na vyšší odborné škole Michal, takže se starám o asi 20 studentů, kteří tam jsou od prváku do třeťáku, prostě po střední škole vlastně na stavba jako toho. Takže to jsou taky dva moje pilíře hlavní asi a pak se věnuju dětem a sociálním sítím. To je hezký, jak se děti a sociální sítě. Protože řada lidí tě právě zná přes ty sociální sítě. Třeba když se k tobě na Facebook, že? Tak ty se známý tím, že tam vlastně produkuješ krátké příběhy kolem svých obrázků, kolem svých fotek. Je to tak? Jo, nebo tak já to vnímám. Jo. A druhá věc je vlastně balkon, což je tady ten balkon. Jo, to je. Pořád děláš fotky na tom balkoně? Dělám, no. Jo? Teď budu mít výročí, člověče. Já jsem si to napsal, když jsem vyfotil tu první fotku a teď. Ale já mám hroznou paměť na čísla, to je jako dopředu říkám, já si vůbec nepamatuju čísla a jako v časech se neorientuju. Jako jsem organizovaný, ale když mluvím o něčem, tak to mi vyčítá třeba Radka, moje žena, že já řeknu, že to bylo před 5 lety a to možná bylo před 5 týdny nebo před 15 lety, jakože já to mám nějaký pocit z toho, jako který, takže já si nepamatuju, jak dlouho to dělám, podle mě ten balkon dělám 9 let to bude, aha. 9 let. A já ještě než se dostanu k tomu iPhone, jak mě zajímá, ty příběhy to jsou na Facebooku, to se ti všechno stalo, nebo je to z části fantazie a jsi vůbec ochotný mi na to odpovědět? Já nemám takovou fantazii, abych si to jako uměl vymýšlet. Mně se ty věci dějou. Fakt se to děje, prostě to znamenáš. Jako děje někdy, já to samozřejmě trošku měním z důvodu třeba, že ta situace úplně se nehodí popisovat tak, jak proběhla, protože z nějakých důvodů. Takže někdy to jako upravím z tohle důvodu a někdy... Já mám pocit, že ty věci fakt dějou jako, a mám pocit, že se dějou i lidem jako okolo mě, akorát ty lidi si jich nevšímají, jo, že prostě ne. Jako jedeš v tramvaji a tam probíhá nějaká mikroscéna, prostě někdo se tam jako kluk s holkou se tam pohádají a pak se usmířejí a čumím na to jenom já. A v té tramvaji sedí 7 dalších lidí, kteří kouká tím směrem, ale vůbec to jako by vědět, že to nezaregistruju, takže jako mě plno lidí jako se ptá jako na tuhle otázku. Já mám pocit, že ty příběhy se dějou všem okolo nás, jakokrát, jako ne, každý je třeba zaregistruje nebo přečte, nebo... Okay.
Což vlastně souvisí s tvojí prací, že jo? Protože ty musíš, jestli tomu dobře rozumím, vidět tu scénu, vidět ji možná trochu jinak, než vidí lidi okolo. Musíš být všímavý, že jo, z hlediska fotografie. Jo, no a já mám jako... Ta fotka je pro mě jako část toho, co mě... Já jsem jako fotograf, ale v tom mým jako životě to focení je jenom jako část toho, jo? Jako když někomu řeknu, že jsem fotograf, tak to jako není, že ráno vstanu, vezmu foťák, fotím, pak ho položím na stůl, mám oběd, pak ho zvednu a pak jdu spát. To je ta fotka v tom vlastně ve finále. Ta fotka tak, jak si představuje like, jako v tom zabírá třetinu, třeba možná polovinu, nevím jak kdy, ale ta fotka je milion telefonů, milion schůzek, milion přemýšlení, milion knížek nakoukaných, milion filmů nakoukaných. To všechno dohromady prostě, myslím, z tebe dělá toho fotografa. A milion příběhů v tramvajích, jako, protože prostě člověk podle mě musí být nějaký jako asi trošku citlivý na svět okolo sebe, nějak ho vnímat, něco si o něm myslet, mít názory, pozorovat věci, objevovat je, řešit, jestli tě baví, nebaví, dělat prostě nějak jako být jako senzitivní, aby si potom mohl jako to nějak pouštět ze sebe zase potom ven. Rozumím. Jak do tohohle tvýho života zapadají právě technologie? V tomhle případě teda, tady to je kolem iPhone, ale nejde mi jenom o iPhone. Jo? Mi obecně, jsi člověk, který technologie má rád nebo nemá rád, ale musí je používat, je to, co se tě brzdí, dává ti to nějakou hodnotu? Mám je rád. Já to zase zkratkovitě o sobě říkám, že mám jako rád věci, což jako není asi úplně obvyklý, tahle diagnoza, a asi ne úplně každý to jako takhle pojmenovává. Pro mě je to jako zjednodušení. Já mám jako rád věci, mě to baví. Jako já mám rád, si koupím nový telefon, to mě baví. Mám rád technologie, ale nejsem asi takový ten úplně typický geek, nebo jak to říct. Jako já chci, aby ty věci fungovaly, aby byly jako jednoduchý pro mě, ale nejdu moc do hloubky. Jako využívám to, co potřebuju, ale moc mě nezajímají. Mám foťák, který prostě je perfektní, já ho ze 100% využívám jako foťák, vím, že umí natáčet video, ale jednou jsem to potřeboval, tak jsem to nějak jako rychle, jsem si to jako nějak pročet, prostě zjistil, co použil jsem to, pak jsem to zase zapomněl a neznám ty parametry, nevím o tom, jako to, ty směry, který nevyužívám, tak ty mě nechávají naprosto chladným, jo, takže a to se týče třeba i toho telefonu pro mě. Jako já si myslím, že pro mě je telefon srovnatelně důležitý pracovní nástroj jako ten foťák. A používám na něm plno aplikací, jako poměrně dost, ale nejsem takový ten, co si stahuje aplikace a zkouší, jako jestli by mu náhodou jako nevyhovovali. To je pro mě vlastně dost jako mor, jako já to nemám rád. Jako do něčeho pronikat, já si pamatuju, já doteďka jsem ještě jako vlastně zklamaný z toho, že Apple skončil Aperture, kterou jsem měl rád, do který jsem proniknul, fungovalo mi to s ní a tak dále. A oni pak jako přestali dělat a já jsem, to je jako rozchod s holkou prostě, já jsem jako fakt byl jako hodně dlouho naštvaný. Takže nejsem takový ten jako hledač, co by jako někde si hledal typy na nový apky a ty zkoušel jako to úplně ne. Já mám jako nějaký zajetý green bo zajetý. Já mám úplně takový ten základ, který používám, ale nejsem výzkumník v tomhle moc. Což já si myslím, že je v pořádku, že pro běžného člověka, a teď to nemyslím nějak zdále, prostě běžný člověk nechce chápat, co je vevnitř, protože chce to používat, aby mu přinesl nějaký benefit. Jo. Řekni mi focení, když se teda jako mrknem na ten iPhone. Jaký iPhone používáš a je to pro tebe i nástroj na focení, nebo to z hlediska kvality vlastně bereš, jako tady to není nic, co bych na práci použil? Já mám iPhone úplně od začátku, já mám Apple od začátku. Já jsem vlastně jako měl počítačový start poměrně pozdní a shodou okolností naštěstí jsem skočil rovnou do Apple. Díky kamarádovi Lukáš Moudrý, můj kamarád, který se věnuje zvukové postprodukci a ten je naopak tak jako vizionář, přemýšlí o tom hodně z těch technických aspektů, tak ten mi vždycky řekne, co jak bude. Říká, hele, Apple, to je prostě pro tebe, to používej. Pak udělal iPhone, řekl, iPhone, to ti bude vyhovat, to si pořídit. Tak já jsem prostě šel, pořídil jsem si iPhone. A tehdy jsem měl fakt prostě ty první, co se tady objevily, to si kupoval, já ho kupoval jako z druhé ruky, protože to tady nebylo možné sehnat a měl jsem ho po Petrovi Čtvrtníčkovi. Vážně jo, Petr Šimček měl tu iPhone. Petr Čtvrtníček měl můj první iPhone jako první uživatel a dokonce si nesmazal fotky, já jsem je teda smazal. Jako ani jsem je neprohlížel, ale vím, že tam měl nějaké fotky, jako, které jsem se nedíval, jsem se smazal jsem to. Takže to byl můj první iPhone, od té doby používám iPhony.
Teď mám, teď jsem vynechal jeden model a mám XS-ko. Mm-hmm. XS-ko jsem vynechal, měl jsem předtím pluska nějakou dobu, dvě myslím. A teď mám XS-ko a jsem nadšený, teda musím říct, že jsem nadšený. Mě bavil i ten skok jakoby z iPhoneu na to plusko, protože nepoužívám tablet a přišlo mi, že to je vlastně už tak, jakože to je výhody telefonu i výhody tabletu v tom plusku, ale po nějaký době mi jako začalo vadit, že je velký, že prostě s tím jezdíš na kole, tak je to prostě takový pádlo a už jsem jako hodně koukal po tom X-ku, ale nějak jsem vlastně to jako neměl se řešit a pak jsem už jako zjistil, že udělá něco dalšího, tak jsem si počkal na to plusko, teď jsem si ho hned koupil a to je pro mě ideální kompromis, to mě baví jako hodně, jakože vlastně displej stejně velký. Myslím si, že to X Max bych už asi jako nevyužil, nebo respektive už se mi nechce vracet k tomu, k té velikosti, tohle je prostě skvělý. A teď takhle vlastně jsem super spokojený. Okay. A když se mrkneš jako na fotky, udělal bys na tomhle fotku a pokud ano, tak jak ji hodnotíš, zcela upřímně, protože mě zajímá tvůj pohled profesionála, který primárně použije takovýhle kanon. Hele, mě trošku děsí to, co jsme spolu nakousli, že jestli to chápu dobře, když tak mě oprav, ten telefon něco vyfotí a vlastně v nějakým svým interním procesu to trošku upraví tak, aby se ti líbilo. Přesně já tak. Si nejsem úplně jistý, že on ví, co zrovna mě se líbí a co zrovna já chci. Aha. Myslím si, že velmi dobře ví, co sebe líbit jako lajkům. Tomu věřím a pro lajky je to podle mě prostě geniální, protože bomba. Já jsem na některé věci asi citlivější než lajk. Na dovostřování, na práci ve světlech a ve stínech, na barevnou korekci a tak. Já prostě jsem zvyklý ty fotky upravovat, protože já fotku... Pro mě je fotka to, co jsem jako viděl v hlavě, když jsem mačkal tu spoušť, ne to, co se mi ukáže na displeji. Okay. Takže já prostě to vidím, cvaknu to, ale pak z toho přístroje, jakýkoliv to potřebuji zase vrátit zpátky, tak jak jsem to já tehdy viděl. Já prostě ty barvy jsou ty, které teď vnímám, ne ty, které... Protože každý foťák je jinak nastavený jinak to a tak dále. Takže prostě pro mě, já se vždycky z toho foťáku to prostě potom potřebuji zase dostat do té mý představy, kterou jsem fotil. A trošku mě jako znervózňuje, že tady to trošku on dělá za mě a já do toho blbě můžu zasahovat. Respektive vím, že některé ty úpravy pravděpodobně budou jako trošku destruktivní. Takže proto jsem se vlastně tě ptal na ten export RAVu a to je věc, kterou chci prozkoumat, která by se mě hodila umět zpracovat s RAVem, který z toho leze. Vím, že jsou na to aplikace a tak to je teď můj takový cíl si s tím pohrát, protože a to je odpověď na tvou otázku, protože ten telefon používám poměrně dost jako, i jako pracovní nástroj. Nefotím s ním samozřejmě jako ty finální důležité fotky, ale používám ho na lokacích, používám ho jako poznámkový přístroj a vlastně s ním docela často fotím takový ty jako deníčkový fotky. Jo, já mám prostě foťáky, jedna z věcí, které mě baví fotit, je prostě taky deníček, děti, to, co se děje okolo mě. A ne vždycky mám s sebou foťák, kterým to fotím. A samozřejmě nejlepší foťák je ten, který máš s sebou. A ten telefon už je velmi blízko tomu, že ty fotky jsou použitelné. Takže ho používám jako často na tohle. Ale je to tak, že já to vyfotím a pak to exportuju do počítače, tam si tu fotku upravím tak, jak potřebuju. Pak ji vyexportuju zpátky třeba do telefonu a dám na Instagram. A ještě jenom, aby bylo jasno, když mluvím o úpravách, nemyslím tím jako manipulování reality. Jo, jako lidi jsou na to citliví, jako já ty fotky upravuju, když to hodně zjednoduším, tak já se snažím fotky upravit tak, aby ty úpravy teoreticky bylo možné udělat ve fotokomoře. Tak jak se dřív dělali fotky, prostě černobílý i barevný, tak byly úpravy, které si prostě mohl udělat. Mohl si pracovat s kontrastem, mohl si lokálně nadržovat a stmavovat a zesvětlovat fotky, mohl si je trošku dovostřit, a mohl si vyretušovat smítko, jo, nebo prostě když bych tady měl flek jako na mikině, no tak já ho asi jako vyretušuju, protože to mi nepřijde, že jako tím neměním úplně realitu. Ale tak tenhle typ úprav myslím, nemyslím tím nějaký jako zásadní jako... Že odmažeš lampu, kterou máš na fotce třeba, jo? Chápu to dobře. To už by mi přišlo asi jako zásadní, zase jde o to jako u jaký fotky, jako kdyby to byla fotka Eli, která zrovna má narozky, prostě je to důležitá fotka, bejt čvouhat jako lampa z hlavy, na taký odmážu, protože mi to prostě ta fotka Eli jako, ale kdybych fotil pro, ono zase záleží na tom žánru, kdybych fotil pro reportér, portrét někoho,
který by se netvářil jako dokument, ale byl by to prostě stylizovaný portrét, kde někdo sedí a nebylo by možné to udělat jinak, než tak, že by seděl na místě zrovna, kde mu jako z hlavy roste lampa, tak ji asi taky odmažu, protože jinak bych ji asi šel nechat zbourat a pak ji znova postavit, ale jako levnější bude odmazat ve Photoshopu, takhle bych o tom uvažoval. Pro mě tohle je strašně zajímavý, protože obecně se o fotografii třeba na iPhoneu mluví jako o počítačové fotografii. To je kompletní machine learning, protože s tím objektem už nic moc neuděláš. Aha. A tam je prostě, řekněme, umělá inteligence, kdy ten stroj má naučeno tisíce fotek, který někde v Apple někdo vyfotil. No, a v podstatě mu řekl, tady to je krajina, tak ji tahle dokoloruj. Jo, což je přesně to, co ty nechceš. Že? Jo. Takže pro mě, podle mě ten klasický foták fakt jako vlastně není pro tebe, ale jak jsme se bavili, najít aplikaci, která fotí do RAVu, pro tebe může být řešení, protože ty si tam pak můžeš najít ten svůj obraz, který máš v hlavě předtím, než stiskneš spoušť. No, vlastně to já potřebuji. Jako... Já potřebuji jako jenom ty syrový data, jako který on, a tu barevnost a doostřenost a práci s tonalitou a tak dále, to já si všechno jako umím samozřejmě udělat sám. Pardon, ahoj, odchází moje žena. Ahoj, volám ahoj. Si. To prostě do tohle bych si radši zasahoval sám, ale zase na druhou stranu takhle. Já teď budu mluvit trošku, já to dělám tak, že si ty fotky vyfotím, pak to natáhnu do počítače, tam to ve Photoshopu upravím tak, jak jsem zvyklý. Čili Photoshop nebo Lightroom, promiň, nebo oboje? Já používám oboje, Lightroom používám jako na archivaci a třídění a tak dále, ale pak jsem zvyklý to stejně prsknu do Photoshopu. Všechno děláš ve Photoshopu, OK, zajímavý. No, ale teď se napráskám, budu vypadat úplně jako jantar, ale já tam prostě sedím jako půl hodiny na tou fotku a teď tam ladím a tohle a takhle a trošku a milimetr tohle a pak tu fotku nahraju do toho telefonu a pinknu takový to magic, nebo já nevím, jak to zlepšování. A teď magic event, po každý jako je ta fotka lepší. Jo, že já jí tam prostě půl hodiny se s ní seru, jako pardon. A už mi přijde teda jako dokonalá, pak to takhle nahraju a teď to jenom jako vyzkouším, jestli to náhodou nebylo lepší. Ano, to je vždycky lepší, jako, to mě vždycky hrozně jako... A takže já se na to podívám a pak zase jdu zpátky do toho Photoshopu a zkouším to jako upravit. Zkouším se jako zase přiblížit k tomu, jak ten telefon si myslí, že by to bylo nejistší, a ono to jako nejistší je. Já to samozřejmě trošku jako zveličuju, ale tohle fakt dělám, že prostě potom, jako když mám tu fotku třeba na Instagram jako nějakou hotovou, tak si na to kliknu a říkám si, no, ještě by to mohlo být kontrastnější. To ještě pak trošku jako dotáhnu. To je super. A takže já třeba, když vidím tvoje fotky na Instagramu, tak pro mě to jsou všechny fotky jako upravený, že? Není to jako, že to vyfotíš na iPhone a pošleš, prostě všechno to projde tou vizí v hlavě, úpravou a teprve pak se vrací do telefonu a posíláš to na Instagram. Jo, už jenom jako zboru, že to chci mít nějaký sjednocený, a že je to nějaký systém, kterým se zvykli pracovat. Já třeba na Instagram dávám fotky s jedním konkrétním rámečkem, protože jsem prostě zvyklý pracovat a ten neumím udělat v telefonu. Jasně. Asi by to našlo, ale zase nejsem, jako když to jde v počítači, tak prostě počkám, než budu u počítače a pak to tam jako naliju. Takže z těchto důvodů to mám jako sjednocený a ta cesta je stejná. Jako není to, že bych jako se bál nahrát fotku z telefonu, protože ale spíš prostě mám rád ty věci nějaký jako uklizený, řádný jako a tohle mi... funguje takhle. Ne, tak já to chápu, tvůj Instagram i tvůj Facebook něco, co tě reprezentuje, že jo? Je to tvůj podpis, no, je to tak, je no, to značka, takže jako no. Je logický, že prostě dáš maximum práce pro to, aby to vypadalo tak, jak to má. OK, jaký další aplikace v iPhoneu používáš? Jakoby bez kterých bys jsi neobešel, kde ten telefon jako pro tebe je fakt jako klíčový. Hele, kalendář je pro mě teda úplně jako mega zásadní věc. A máš víc kalendářů, jako různý barvy, nebo jedeš jednou barvy? Jo, a jedu si na prostý systém, jako, a používám to. Já nevím, kdy je iCal jako v telefonu, ale myslím si, že od té doby, co je, tak to používám. Mám noční můry, že ho zrušejí prostě a já budu úplně v prdeli. Protože to mám fakt těch, já nevím, je možný to třeba 10 let? Tak jako 10 let jedu tenhle systém, 10 let jedu systém, že prostě focení mám v telefonu červeně, volat někomu mám šedivě, schůzky mám modře, mega důležitý věci mám jako tmavě modře. Včera jsem přidal, po 6 letech jsem přidal novou barvu, hnědou barvu na děti, protože jako Jonatán má nějaký sauny a Ela má keramiky a tak dále, jsem zjistil, že už jako, že potřebuji novej typ jako kalendáře, tak mám hnědou. To používám hodně a miluju to, že to mám v telefonu, že to mám v počítači, protože tady to mám sebou, ale třeba když jako vyřizuji cvicí za sebou, tak se dívám do počítače a telefonu, že jo, takže to můžu ladit. A obecně, co já strašně na tom systému jako miluju, myslím teď Apple,
A ono je to pravděpodobně jinde, ale já to věřím tomu, že už je to samozřejmě jinde, ale myslím, že u toho Apple to bylo prostě nejdřív a nejlíp to fungovalo, ta provázanost. Jo? Že prostě já jsem zvyklý si psát poznámky, furt něco někam a to, že mám v telefonu a v počítači stejné věci, okamžitě mě prostě hrozně baví. iCloud prostě je klíčový, no. iCloud je klíčový a začal jsem hodně používat ty poznámky, ty úplně obyčejné no, poznámky. Ty to máš ty nejtupější poznámky, jaký na téhle planetě jsou, tak ty jo. A prostě mám foldry, mám škola, finance, poznámky, rozepsané věci nějaký. A naťukám to v tramvaji rychle, pak si to v počítači můžeš opravit tvrdý, měkký, jako. A prostě máš to furt sebou. Já jsem to začal používat vlastně i na typ, zkouším jako nový typ věci. Já sbírám blbosti, sbírám věci, sbírám plno věcí. A mám blbou paměť, což jako není úplně dobrá kombinace. Takže jako já sice jako mám plno věcí, ale vlastně jako o nich nic moc nevím, protože to zapomenu. Takže a narazili jsme na to s mým tátou, s kterým připravujeme nějakou knížku o sbírání. Je to zatím v zárodku, je to taková jako generační debata o tom, že táta je taky sbíratel a sbírá taky jako vyšší věci, jakože jako umění a tak. A já sbírám taky jako píčeny, prostě jako tenisky a hodinky a tak. A on tím tak jako trošku jako opovrhuje a je to poslední, to my se o tom bavíme. A začali jsme o hodinkách a já jsem zjistil, že vlastně ty věci fakt zapomínám, že to, co jsem si jako sběratel, si to musíš prostě nastudovat, že prostě když chceš něco najít, tak jako musíš o těch věcech něco vědět a já ty věci hodně zapomínám, tak jsem si to začal jako osvěžovat. Vzal jsem si jednu linii v tom sbírání, jedny konkrétní hodinky prostě, který mám v několika provedeních, ale vlastně jsem zapomněl, jako kdy je vyrobili, jak to na sebe navazuje, která reedice čeho, který edice a tak dále, tak jsem si prostě udělal v těch poznámkách takovej úplně jako jednoduchý, jo, že tady mám prostě poznámky, mám k tomu natáhné fotky, kdy, který rok, jsou to skopírované věci z nějakých prostě webů, které se toho týkají, plus moje poznámky k tomu, kolik co stojí, a vlastně, když potom jedeš v tramvaji a jako nemáš do čeho píchnout a nic se okolo neděje, tak vlastně do tohohle koukám, můžu si to opakovat. A takhle se snažím si teď jako vnášet pořádek do těch jako sbírek, co mám. A třeba na tohle ty poznámky, super. To je jednoduchý, prostě natáhneš fotku, zmenší se to a tady to uděláš a ve vteřině to máš v počítači. Hele, já tě absolutně rozumím, mě vlastně baví co nejnužší systém, protože jakmile je systém složitý, tak to komplikuje život. No. Jo. Ještě u tohohle mě zajímá jedna věc. Používáš něco jako to-do list, jako kam si píšeš úkoly, nebo ten kalendář, nebo to ještě máš třetí apku? Ještě mám to připomínky, nebo tohle, já nevím, jak se tomu říká. Jo, připomínky, jasně, klasický aplý připomínky. Jasně, mám zase, já jsem poměrně jako systematický, protože tou blbou pamětí jako, to musím někde jako dohánět, jako, takže mám jako systém, ten kalendář mám prostě vymakaný, tohle mám myslím taky docela vymakaný. A jako používám to jako seznam, ale nepoužívám to odškrtávání moc. Jako, jo. Nebo respektive vlastně kecám, používám, ale já nevím, třeba nákupní seznam, tady mám napsané prostě všechno, co tak jako obecně kupujeme a v tom v obchodě jedu a dívám se, jako, co z toho bych vlastně neměl zapomenout koupit. Tak takhle to používám a mám tady jako, tady mám takový ten to-do list, věci, co mám, co potřebuji koupit, co potřebuji jako vyřídit. Tady mám věci, které nejsou časově konkrétně. Okay, rozumím, ty jsou v kalendáři. Ty jsou v kalendáři, okay, protože prostě to, že máme dneska zkusku, je samozřejmě v kalendáři, ale seznam věcí, které s tebou chci probrat, mám tady, protože rozumím. Je vlastně jedno, kdy je proberem, ale chci je někde mít se řezně. Chápu. Kdyby, ještě v rychlosti, další aplikace, tak jako ty, které nejsou systémový a tak jako taky perliši, který ne úplně každý používá. Protože chápu, že máš Instagram, máš Facebook, máš Facebook, apku, že? Jasně, mám Facebook, mám Instagram. Když upravuju fotky z nějakého důvodu v telefonu, tak používám Snapseed. Snapseed. Ten jsem si nějak jako zvyknul. Používám e-bankovou službu, používám Stravu, když jezdím na kole. Myslím, jak říkáš e-banka, čili tak máš Rajvku, ale mám ji z doby, kdy to byla e-banka ještě. Jo, ještě od Expandie. A miloval jsem ještě prostě pro první elektronická banka, takže to už není takový. Tak já jsem šel do e-banky. Z těch takových jako divnějších používám jako pro fotografii docela zajímavou Sunseeker. Okay. A to je aplikace, která ti řekne na lokaci, když hledáš místo, kde budeš fotit, kdy bude slunce, odkud bude svítit. Super věc, že prostě když jsem někde na poli, jakoby, tak vím, že slunce půjde takhle. To znamená, že si můžu představit, kde budou stíny a tak. Takže to je super. Sunseeker. Jako hledač slunce, Sunseeker. To používám. A používám počasí, ale jenom
kvůli ženě, ta apka teda z telefonu, ale Radka se mě vždycky ptá, jako kolik bude venku stupňů. No, tak to je, mě to nějak úplně jedno, já se oblíkám podle nějak pocitu a podle toho, jak se podívám z okna. Radka potřebuje jako znát to číslo, z toho nějak jako vyvodí, jako co s tím dělat, já neumím, ale vždycky teda se podívám. No, podívám se, používám člověče, mám, a to je pro mě jako velký upgrade, mám Volvo, který má ten Volvo On Call. Aha. A to ti jednak přes apku zadáváš do navigace trasu, takže to nekoukáš potom jako v autě, to je bezvadný. Zjistíš, kde to auto je, což je dobrý na velkých parkovištích. A v zimě si ho můžeš nastartovat a předehřát a v zimě si ho můžeš nastartovat a jako vychladit. A je to super. Já mám rád, když ty věci jsou takový jako... já mám pocit, že ty věci někdy vymýšlejí jako stejní lidi. To mě baví. Jako. Mám pocit, že prostě tu aplikaci pro Volvo evidentně vymýšlel někdo, kdo má doma Apple prostě jako a přemýšlí na tomhle poschodí prostě jako přemýšlení. Takže ta apka funguje, já se v ní vyznám. Já miluju taky to, když něco otevřeš a nemusíš to jako řešit. Jo? Když si koupíš nový foťák prostě a víš, kde je který tlačítko a nějak to tak jako všechno je intuitivní. Tak ta intuitivnost je samozřejmě další jako podle mě velký jako highlight Apple prostě a toho ekosystému celého Appleho jako a mám rád, když to nacházím i v nějakých jako jiných, když takhle uvažují jiný. To je to provázání, jo? To provázání. Jo. A já se ještě podívám, co tady mám. Čoče, hodně používám IMDB. To je ta international. Čili nekoukáš na CSFD, ne, koukáš ne, na IMDb. Ne, okay. No, ale jako hlavně já mám nějaký, já se dívám na filmy hodně a furt mi vrtá na hlavu, kde kdo hrál jako. A jak se jmenuje, pamatuju si prostě, já nevím, kdy má žena narozeniny, ale vím, jak se jmenuje herec tady v třetí roli, jako v nějakým válečným filmu, prostě tak jako tak tohle si vždycky, když na něco čumím, tak si pak jako sjíždím, kde co, kdo kdy, no a to je Soundhound, to je taky to, když něco někde hraje, jakoby a zajímá tě, co to je, tak to. Mimochodem víš, že to umí Siri? Já jsem Siri ještě nehrozil, jako. Jo, když se tak, hey Siri, what's this song, tak ti to řekne. Ale... Já se jako stydím jako mluvit takhle nahlas, jako mluvit s telefonem, to je nějak ještě to je pro mě jako další level. To je nějak, Já možná u toho ještě odskočím na poslední otázku, která mě zajímá, protože já o tobě vím, že sbíráš hodinky, bavil jsem se o tom xkrát a mě zajímá tvůj pohled na tohle, jako technologie na zápěstí, co si o tom myslíš, jo? Protože to je vždycky... Hele, ne, já jsem se zeptal Lukáši Moudrýho. Lukáši, co iWatch? A Lukáš mi řekl, to není pro tebe. Takže příště půjdem za Lukáše, si o tom popovím. A to je zajímavý kluk, zatím určitě běžte. iWatch? Ne, zatím. Mm-hmm. Já si nemyslím, že to je špatně, na tom naprosto rozumím. Je to skvělý, je to bezvadný. Já mám hodinky rád, mám rád mechanické hodinky, mám jich plno. A je to pro mě... Já někdy, jako, když se třeba bavím o analogové a digitální fotce, tak ono oboje jako vede ke stejnému výsledku často. Že jo? Mm-hmm. A to samé hodinky vedou vlastně ke stejnému výsledku, ale stejně tak prostě, jako když máš závod Tour de France, tak prostě někdo ho jede na tom karbonovém kole a někdo ho jako z legrace jede na takovém kole starým, co má jedno velký kolo a vzadu malý prostě. A když ti jako nejde o to se dostat rychle do cíle, ale chceš si jako z nějakého důvodu užít tu cestu, chceš si to udělat složitější, chceš mít nějaký, tak ježišmarja, klidně jezdí na tomhle kole starým, klidně foť analogem a trap se prostě v černý komoře a tak dále. A stejně a pokud ti nejde o to zjistit, kolik je hodin, a pokud ti nejde o to vědět SMSky na ruce a tak dále, tak použij prostě jako použij mechanické hodinky, prostě, u kterých je hrozný osr, že musíš natahovat. Vlastně já mám asi 20 hodinek, z toho žádný nejdou v tuhle chvíli. Nikdy nevím, protože já máš v té mašině, která je prostě udržená. Mám, ale ta mašina je rozbitá, už to jako nefunguje. Ono, i když jí máš v té mašině, jak se ti předcházejí a zpomaluje a zrychluje. Takže stejně jako to je o ničem jiným, než o tom zjistit, kolik je hodin pro mě. Jako to je jako heritage, jako takový ten odkaz té historie, že? A no, ten příběh jasně, hodin. Je to mě baví, že v té dnešní době, kdy je vlastně všechno digitální a já nikdy za svůj život nebyl schopný pochopit, proč ty věci vlastně fungují, tak mám na ruce něco, o čem si to umím aspoň představit. Jsou tam kolečka, který se točí, prostě je tam setrvačka, ty to natáhneš a ta energie se pak přenáší prostě kolečkama jako a točí ručičkama. To je, jako tohle chápu. A to mě jako baví mít na ruce něco, o čem to je tak jako jedna z posledních věcí, které jako rozumím tady v tom světě, jo? Protože prostě jako jak funguje auto a elektronika v autě, jak to, že se otevře nedá, jak to, že lítají letadla,
to ještě OK, jako lítají letadla, to ještě jako chápu, jo, ale prostě, že ten foťák fotí a ty fotky jsou z toho hned, to už je trošku jako nad hranice toho mýho jako jasného pochopení. Tady to je prostě jasný, to je mi jako jasný, si to jako neuměl bych to opravit, ale rozumím tomu, jako, nebo rozumím tomu, proč to tak je a baví mě to a baví mě, že to tiká tak. Takže zpátky k těm hodinkám, mě to jako baví, já jsem si dal to video, to rozbalování, jako ty Hermé, jako jak je tam ještě ta přidaná hodnota tohodle, to video Hermé mi poprvé jsem si říkal, ty vole, jako už, ale googloval jsem si, kolik to stojí, což jako je, to je znamení, že za rok třeba budu mít, jako. už zjišťuju, kolik to stojí, to znamená, že jsem jako chycenej, ale myslím si, že si je časem pořídím, abych jako to proskoumal, že tady mě to bude bavit, jako, že prostě už jenom v kontextu toho, že sbírám hodinky a plno lidí se mě na to ptá, prostě, tak jako bych asi chtěl být jako poučenější, než jsem. Možná přijdu na to, že mě to prostě jako funguje, ale vlastně nejblíž si umím představit, že bych měl třeba na jedné ruce ty a na druhý ty. Jsme to zkoušeli na začátku, no. Jsme klasický, mechanický approach. A mít ruce tady prostě nejde, je to divný. No, jasně. Je to divný, jo. Prostě já třeba klasickým přesně miluju ze stejného důvodu jako ty, když už mám jenom jedny, teda nezbírám je. A jednou za čas je vezmu pro ten pocit, ale vlastně zjistí, že ti to trochu chybí, což je možná už jako forma závislosti už, jo. Já to můžu jako, že život je jednodušší, já, ale... když jdu na kolo, tak si beru prostě digitálky od Casia, který se nemůžu jako poškodit tím mechanickým tím. Klidně bych si vzal v tu chvíli Apple Watch, ale zase je mi jasný, že když si to pořídím, tak to nejsou hodinky, když si vezmeš jednou za týden od někde vytáhneš, prostě nějak se, člověk si musí začít nějak fungovat. A zatím jsem ten krok neudělal, ale nevylučuju ho a myslím si, že je velmi pravděpodobně, že ho udělám jako během roku třeba. Tak já se za rok zeptám, jo? Super, moc děkuju. Děkuju moc, díky za pozvání. Nevím jak vás, ale mě tenhle rozhovor fakt moc bavil. Já mám Tomáše rád, líbí se mi, co dělá, jak nad věcma přemýšlí a vlastně mít možnost vidět, jak on přemýšlel fotografií, technologiemi a hodinkama. Pro mě bylo prostě moc fajn si pokecat. Já jsem tenhle rozhovor chtěl dělat už strašně dlouho a jsem rád, že jsem u toho měl kameru a vlastně i vás. Čili díky, těším se na zpětnou vazbu, mějte se fajn, ahoj. Best to ever do it.